Ahoj, rád bych vám představil novou softčelovou bundu značky Legion Mountain, konkrétně se jedná o model Zris. Jak již bylo řečeno, jedná se o softčelovou bundu, její voděodolnost činí 10 000 mm vodního sloupce a zároveň prodešnost 3000 mm. Bunda je to vhodná na celoroční nošení od jara do zimy. Vhodný použití hlavně pro sport nebo i do města. Díky její extrémně nízké váze, 780 gramů, ve velikosti XL, ji ocení hlavně sportovci, běžci, cyklisti, po případě horolezci, který řeší každý gram svého vybavení. Pojďme se na ní podívat trošku blíž. Bunda je vybavená kapucou, která má stahovací pásky. Ke tomu si můžete krásně utáhnout v dešti v zimě. Vám ní zůstane krásné teploučko a budete v suchu. Další věc jsou rukávy, které jsou vybavené takhle stahovacíma páskama. Díky tomu si to taky můžete krásně utáhnout, schovat se dovnitř rukavice, po případě si to rukavicema přetáhnout. Jo. Zase díky suchému zipu se to nastaví úplně každý. Další věc jsou kapsy. Bunda má 4 kapsy, z toho jsou 2 boční, 1 hrudní a 1 na levém předloktí. Boční kapsy, krásně veliký, krásně do nich schováte ruce, když je máte plný věcí. Baterky, nůž tam můžete mít, telefon, i tak se tam ruce krásně vejdou. Hrudní kapsa, ideální na peněženku nebo doklady. Jo, zase krásně veliká, peněženka se tam úplně krásně vejde. Kapsa na předloktí, ideální na skipás, po případě zase doklady, peníze, které nechcete mít schovaný v peněžence. Když se podíváme na bundu dovnitř, tak zjistíme, že hlavní zip je ze spoda krytý softčelovou chlopní. Je to hlavně z toho důvodu, aby vás to chránilo před zase rozmarama počasí a zároveň to napomáhá tomu, aby se vám do zipu neskřípla nějaká spodní část oděvu, kterou máte. Když se podíváme na bundu dovnitř, tak zjistíme, že je tam vlastně mikroflíz broušený, který je velice příjemný na povrch, takže se bunda dá krásně nosit i v létě nebo během letních chladných večerů. A nebo třeba i jako pláštěnka, jen tak na téčku. Takže tímto děkujeme za pozornost. Doufáme, že se vám naše prezentace bundy líbila. Pro více informací neváhejte navštívit naše webové stránky www.legionmountain.cz, popřípadě náš facebookový profil, anebo náš YouTube kanál. Takže ahoj u dalších videí.